Městská knihovna v Praze na Smíchově. Jedna z nejkrásnějších knihoven, které Praha má. Tohle je chrám vědění tady na Smíchově. Třeba feng shui nebo andělská terapie. Je to všechno v ranku filozofie, to se nedá nic dělat. Tady jsou dokonce odpovědi z nebe. A je to úplně něco, co by nás zajímalo. Nejsme TV. Standa říkal, že nemám nikoho urážet, takže nejsme EZO TV. Budeme dělat debaty o vědě, o budoucnosti. Budu si vždycky zvát dva vědce. Jednoho hlavního hosta a druhého vědce často publicistu, někoho, kdo se věnuje popularizaci. Ekologie, tak tím se budeme taky hodně zabývat, bez předsudků a otevřeně a hlavně bez ideologie. No a tady se to všechno bude odehrávat, tady v chrámu science fiction, a tady budeme sedět a tady si budeme povídat. Už vlastně dole čekají první hosté, protože naším tématem bude kosmický výzkum, lety do vesmíru a kdy začneme kolonizovat jiné planetární soustavy. To je to, co mě samozřejmě zajímá nejvíc. Jmenuji se Aleš Kiša, jsem spisovatel science fiction, jsem dlouholetý novinář, věnuji se propagaci vědy, popularizaci vědy, věnuji se i kontroverzním vědeckým otázkám, jako je paranormální výzkum, telepatie, vše z pohledu racionální vědy. Budeme mluvit o vědě, o její budoucnosti, s vědci, s publicisty, ale hlavně, aby to bylo seriózní, aby jsme si necintali pentli, aby jsme neříkali hlouposti a abychom nějakým způsobem vám zprostředkovali ty nejzajímavější informace z vědy srozumitelným způsobem.